Tak, děkuji, Martine. Vlítneme do toho. Já mám asi 30 slajdů a 15 minut, takže budeme hodně rychlí. Variable fonts. Já udělám jenom rychlej průlet tím, o co tady teďka jde, aby pro lidi, kteří jako nemají úplně představu, aby byli v nějakém kontextu, a pak se hned podíváme na ty čtyři důvody. To, co vlastně děláme dneska jako typografové nebo designéři písma, tak my vlastně vyrábíme nějaké jako extrémy těch písem, to uděláme nějaký tenký řez, jako je třeba tady oranžový, nějaký modrý řez, který je řekněme jako bold nebo black, a všechno mezi tím se nějakým způsobem interpoluje. Tam se dostanou takzvané instance, těm ostatním říkáme mastery, a ty instance mohou být jako rozděleny po různých skocích. Takže například tady máme nějaké interpolační schémata. A když se na to podíváte, tak vidíte, že my tu rodinu jako dokážeme rozkouskovat relativně detailně. Ovšem stále jsou to jakoby přesně kvantifikované skoky a nejsme jakoby schopni vybrat něco trochu tenčího nebo trochu tlustšího. Vidíte, že vlastně jako ta lineární interpolace je fajn, ale jako dva, tři řezy, řekněme, ne, že by nebyly použitelné, ale není v nich tak znatelný rozdíl. Takže přichází třeba Impaláry nebo Lukas, kteří jsou jako jemnější v těch tenkých řezech, což dává smysl, a jsou naopak netolik jemní jakoby v těch tučných řezech, takže tam už není taková diferenciace, jako nebo respektive je velká, teda takhle chci říct. Takže to jsou ty možnosti, které teďka máme v současné typografii. Vy to vidíte pod prostě light, nebo thin, light, regular, medium, semi bold, bold, black, nebo nějakým takovým způsobem, a máte ty hodnoty, že jo, od stovky prostě do těch 900 nebo do 1000. A když se na to podíváme jako z pohledu matiky nebo nějakého jako nechci říct algoritmu, ale prostě nějaké té interpolace, tak v podstatě my, pokud se na to podíváme, tak my jako nepotřebujeme ten druhý, pokud bychom to měli nějakým způsobem jako uložit a zapsat, my nepotřebujeme ten druhý master. Nám v podstatě stačí určitá informace o tom, o kolik je možné každý bod kam posunout. Ta interpolace je vždycky lineární, nelineární interpolace ve fontech neexistují. V této chvíli to znamená, vždycky je to přesně jakoby dané, kam se ten bod má posunout. Takže mi stačí, když nám uložíme, a protože samozřejmě ten outline jako takový musí zůstat stejný, ta hierarchie, řekněme, to znamená, že pouze ukládáme, o kolik se každý bod někam posune. No a v té chvíli vlastně se dostáváme k těm variable fontům, které tady toho využívají a ukládají tedy jednu jakoby křivku celou a ke každému bodu ukládají vlastně nějakou deltu, kam se to dá posunout. No a v té chvíli už my samozřejmě nemáme pouze 7 nebo 6 nebo 4 nebo kolik jako řezů si řekneme, ale my jich už máme 1000. Můžeme mít 1000 instancí mezi tou nulou a tisícovkou, řekněme, v těchto číslech. A samozřejmě můžeme mít nejenom tučnost, ale můžeme mít i další řezy, další jakoby osy, řekněme tady toho, říká se jim tomu osy. Můžeme mít třeba šířku znaků, můžeme mít nějakou optical size a tak dále, těch jako variant je spoustu. No a dnes se teda zaměříme na to, co vlastně jako reálně pro vás, jako pro webové designery by to mohlo přinést. Mě by naopak zajímalo potom posléze, jestli mi někdo řeknete, že jste to třeba zkusili, že vám to třeba nevyhovovalo, z jakého důvodu vám to nevyhovovalo, nebo co byste od toho ještě očekávali. Protože jak Zdeněk Srska na začátku jako ukazuje, ta oblíbenost, nebo řekněme, tento použití stále jako by nějak variuje a vlastně se to jako moc neřeší, nebo aspoň mám ten pocit, že se to jako daleko nedostává. Takže může vám to přinést ten detail, tu možnost jakoby posunout ten design o malý kousek. To znamená, mám nějaký tenký fond a potřebuji prostě dark mode a v dark modu samozřejmě ta černá takzvaně trochu požírá ty tenké linky, takže já bych tam malinko žibínek potřeboval jakoby přidat. Další řez by byla asi třeba regulár, jenomže to by byl obrovský skok, takže bychom trošku jakoby si jenom přidali 35 třeba na té ose té tučnosti a mohli bychom to mít vyřešené, bylo by to zase o trošku líp. Takže ten detail. Jo. Nebo například vám řeším nějaké logo, chci se dostat nějakým způsobem k nějakému podnadpisu nebo k nějaké ilustraci. Mám přesně daný jako tah té ilustrace a chtěl bych se tím nadpisem dostat na ten samý tah, takže opět můžu jakoby si velmi jemně ladit ten detail. Co je skvělé na tom, existuje osa, která se jmenuje optical size. A ta říká, nebo ta zaručuje funkčnost takovou, že na nadpisy můžete dostat jiné množství kontrastu, než vlastně na nějaký text třeba. Takže vidíte, že text o optical size v hodnotě 12 je velmi málo kontrastní, je takový jako příjemný na čtení,
A zase nadpis je velmi zajímavý tím, jak má ten kontrast vysoký, takže můžete jakoby tímto optical size můžete velmi hezky měnit ten výraz toho písma, a samozřejmě u fontů, který tu osu podporují. Další detail, který vám může pomoct, je u zařízení třeba, který nemají tak velké DPI, že ve chvíli, kdy použijete, jako přesto, že použijete jako velmi kontrastní a detailní písmo, tak například třeba zase osa, která se jmenuje grade, jako gradace, vám dokáže přidat na tom objemu jako takovém a vlastně při těch 72 ppi nedojde k nějaké degradaci vlastně té kvality toho výstupu. Druhá možnost je samozřejmě ta efektivita, která se k tomu hodně propaguje. Vy byste mohli vlastně za cenu, nebo jak tomu říct, jako za velikost, kterou byste mohli vložit dva statické řezy, tak byste vlastně mohli mít celý variable font plus minus. To tak jakoby vychází, že to vyjde třeba na 1/3 té velikosti té rodiny. To znamená, že můžete, buď je to o tom, že vlastně máte více variant, to znamená za stejnou přenosovou velikost získáte mnohem větší možnost jako designu. A nebo naopak, můžete prostě ušetřit, kdybyste chtěli použít třeba 7 řezů, což je asi blbost, ale bavili jsme se u jednoho portálu, že chtěli 5 řezů od jedné rodiny, na opravdu jako diferenciaci mnoho jako titulků a komentářů a tak dále. A skončili u 5 a samozřejmě ve chvíli, kdy přišli s tím k vývojářům, že chtějí 5 řezů, tak ty je poslali k šípku a řekli jim, no tak fajn, tak jako máte 2, no dobrý. Takže regular a bold. Že? No a tak jako to zase je škoda. Takže možná by to tohle třeba vyřešilo. Myslím si, že naprosto skvělá a věc, na kterou se opravdu těším a doufám, že to jako dopadne. Tady ta ilustrace od Bramsteina, což je člověk pracující pro Adobe, doufám, že se nepletu, a ten vlastně přišel s tím, že bychom mohli pomocí automatizace mít lepší zarovnání do bloku. Tady máme nějaký ukazatel, tak to vypadá nějak jako normálně upravené zarovnání do bloku na webu, nějaký odstavec. Ve své podstatě, když se na to podíváte, nemáte pocit, že by to bylo nějak jako špatný, že byste z toho měli mít nějaký problém. A když se podíváte tady napravo, tak to je prostě jako množství toho, jak moc je ten řádek jako špatně, jak moc byl ještě doproložen. A tohle je vlastně varianta, kdy se použije malý kousek jako osy width do šířky a vidíte, že to absolutně jako zlepší. Jo. Tady ještě to mám trošku rozmazený, to se omlouvám, ale vidíte, jak velký je to rozdíl najednou. Najednou tenhle ten je mnohem lepší. Přitom vy nejste schopni jako rozeznat, jak moc byly ty písmena roztáhnuty. Takže tak. A je samozřejmě, jakmile uděláme ten sloupec uší, tak ten rozdíl je naprosto signifikantní. A to aniž bychom jako museli k tomu jak to říct, jako velký složitý algoritmus. Jo? Tohle není složitý algoritmus, který jako by bylo zatím potřeba nějak řešit. Takže tak. Stejně tak to funguje třeba u fotbalových dresů, kde by se mohly ty variable fonty uchytit. Mohlo by to také fungovat při sazbě nějakého textu, který by vlastně se mohl zarovnávat, jak vidíte tady v té ukázce, zarovnávat do určitého prostoru. To znamená, mám prostor fit to width, mám tady prostor na ten nějaký buton, kolik vlastně do něj můžu naprat toho, jak to udělat tak, aby ten text se tam jako vešel a tady vlastně, a mám nějaké parametry, jak s tím můžu hýbat. Fit to width je jako věc v CSS, na kterou se docela těším, až se to začne jako dít u těch variable fontů. No a teďka naprosto jako současná věc, kterou vám můžu ukázat, ale na to asi teďka nezbyde čas. Je to aplikace, kterou jsem já vyvíjel pro Prahu. Ta aplikace vlastně je naprogramovaná v Pythonu a pracuje jakoby s tím, že je tady nějaké písmo, jsou tady cedule pro Prahu, všechny cedule v Praze mají stejnou šířku. Ale musíte do těch cedulí vždy dostat jako jméno všech ulic v Praze. A ty můžou být dvojřádkové, jednořádkové, může to být park, může to být prostě tunel, může to být, co já vím, nábřeží. A teď se to hodně mění a samozřejmě čím delší je ten text, tím užší to písmo musí být.
V této, nebo ve chvíli ještě předtím, před půl rokem, ještě měla Praha pouze 4 řezy, ze kterých si mohla vybrat, a všechno ostatní se dělalo ručně. To znamená, grafik si vybral nějaký řez a pak to musel doprostrkat a tak nějak jako vyřešit, aby to bylo dobře. No a já jsem teďka vytvořil aplikaci, která vlastně automaticky sama vybere ten nejlepší hodnotu té variace toho fontu a proloží to nějakým způsobem, zjistí, jestli to je na 2 řádky, na 1 řádek, prostě jestli tam je klíčové slovo a tak dále. Takže to je docela pěkná ukázka toho, jak ta věc opravdu může fungovat. Mám tady nějaký prostě prostor a potřebuji ho nějakým způsobem zaplnit. Mám na tady nějaké mantinely a to vlastně je možné jako vyřešit automaticky, tuto věc. Tady ještě další ukázka, třeba podobná, taky zajímavá. Můžeme se u nějakých aplikací bavit o tom, že ten výraz toho písma bude záviset na externích vstupech, jako je například světlo. To znamená, mám hodně světla, můžu mít relativně kontrastní písmo, mám málo světla, čtu si večer v posteli, asi budu potřebovat méně kontrastní písmo třeba, takže to se může takovým způsobem třeba měnit. Mimochodem, tohle je celkem jednoduchý naprogramovat, já mám takovýhle javascriptovou ukázku tady toho vlastně mám jako připravenou, to funguje celkem jednoduše a dobře docela. No a poslední věc, která může být docela zajímavá na webu, je variable font jako designový prvek. My jsme s jednou agenturou pracovali na takovém fontu, předělávali jsme vlastně Didact Gothic. Původně to měla být Futura, a tak jsme se píděli potom, designer vybral Futuru, tak jsme se chvilku píděli potom, co to je za Futuru, tak já jsem psal kolegům bývalým do Monotypu, hele, není to vaše Futura. Oni říkali, ne, ne, to není naše Futura, to je Futura od Apple. No tak nám sklapli čelisti, protože s Futurou od Apple jako si neděláme žádné snahy o tom, že by nám ji nechali upravit. Tak jsme našli podobné písmo, například tady Didact Gothic, co je na Google fontech, a tam šlo o to, že vlastně veškeré ty Ečka se upravovaly tím, že ten bar se protáhl dál na to k tomu dalšímu písmenu. Dělaly se tam nějaké alternativy, byla regular verze, kde jako ty efekty nebyly samozřejmě do textu, pak byla display verze, kde se ty efekty dělaly pro různé písmena, horší i lepší tedy. A ještě k tomu byla možnost vlastně pomocí té variabilní osy určit, jak daleko ta čára vlastně půjde. Takže pak se tady dělají takovéhle srandičky prostě s tím. A to je čistě animace, kterou si můžete odanimovat JavaScriptem třeba. Nebo třeba polohou myši, to je úplně jedno. Nebo já nevím, no, podle toho, kolik je hodin, co si vymyslíte. Jako je to prostě CSS-ková vlastně jako vlastnost toho fontu. Že? No a takže jako mohli byste tím opravdu nahradit všechny ty fonty, jako ukazuje se, že by to možné bylo, pokud samozřejmě budete mít zpětnou kompatibilitu, takže musíte se držet toho, že jsou prohlížeče, které to nepodporují, dneska ta podpora je úplně všude, takže to by problém být neměl, ale samozřejmě jsou lidé, kteří použijí starší prohlížeč, takže tam ještě se musíte držet těch statických fontů. Výhoda je taková, že při tom inkludu jako vlastně při té definici toho font faceu, tak pokud se najde a pokud je jakoby možné použít variabilní font, tak ten statický už se dál nenačítá. A vlastně jako to. Pokud samozřejmě není možné použít ten variabilní font, tak se ta deklarace přeskokuje a načítají se rovnou statické fonty. Znamená, nedochází tady k dvojitému jako dublování vlastně jako té zátěže. Co by mohl být problém? Jako problém by mohl mít to, že vlastně lidi si od teďka musí vybrat ten správný řez. Kolik je správná velikost? 420 nebo 350? Co je ta správnost, na který je to, jako, jak to mám vlastně vybrat, co mi pomůže v tomhle tom? Vy tam samozřejmě stále můžete vybírat z těch existujících řezů, co tam jsou jako vystylované, můžete si podívat do nějakého vzorníku, ale nějakým způsobem to asi požaduje i od těch webových designérů, třeba aby se, neříkám, dovzdělali, ale aby se prostě přiučili, jaké jsou vlastně ty možnosti, na co je jaká tloušťka dobrá, šířka, proč se používá jaká šířka, kde a tak dále. Samozřejmě problém je v tom, že máte příliš velký výběr, zkuste se zajít do pizzerie, kde mají 100 pizz, jsem zvědavý, jak dlouho si budete vybírat pizzu. No, já bych si vybíral třeba 20 minut. A nejhorší jako je na tom, že když si pak vyberu, tak přijde a řeknu, stejně jsem si měl dát tu jinou. Že? Trošku problém, velký výběr je problém, vždycky velký problém. Takže jo, zase, jak si vybrat prostě. Není zde plná softwarová podpora, to spíš platí pro jako lokální vlastně nějaké, jak to říct, nebo desktopové jako aplikace. A zároveň ta podpora by měla přijít i na straně těch backendů, kde by vám to mělo jako nějakým hejblátkem dát možnost toho si jako vybrat, jaký řez chcete. A těch fontů je zatím relativně málo, ale například Google Font už má asi 10 fontů,
které jsou variable, takže ty můžete s klidem využívat, můžete si to zkoušet. Já teďka dělám pro klienta, kdy jsme se zrovna dohodli asi včera, že budeme dělat jeden variable font, který se pokusíme dát na Google fonty, takže na to se taky docela těším. Tady mám ještě pár odkazů, jenom Access Praxis, kdy si chcete pohrát s nějakýma fontama, WeFont stejně. WeFont vlastně skvělé v tom, že tam máte opravdu jako výřad těch všech jako možných existujících variable fontů. No, řekněme, že jich jsou třeba teďka stovky, takže docela dobrý. Můžete si taky, pokud nějaký narazíte, můžete si vyzkoušet ve Firefoxu od 62 je Font Inspector, takže si můžete s těma věcma potahat. O té podpory to tak nějak jako je. Čeká se hrozně moc, se čeká na Word samozřejmě a čeká se, co se jako stane vlastně, že Word je strašně moc zatížený tou backward kompatibilitou, která v této chvíli jako padá. Affinity to zatím neumí a nevím, jestli bude někdy umět. A InDesign to umí, ale umí to tak strašným způsobem, že se to nedá použít. To je prostě zoufalost. No, tak to je ode mě asi pro tuhle tu chvíli všechno. Já doufám, že jsem moc nepřeskočil, nebo naopak, že jsem byl moc rychlý. A jestli máte nějaké otázky, tak pojďte do mě teďka. Já na tebe mám, prosím tě, dvě otázky na začátek. Hele, teď se strašně často používá Open Sans. Je to takový zlo, nebo je to prostě takový dobrý font dneška? Tak já můžu říct jako za typografii nebo za tu část, kdy já jako nevnímám vlastně to množství toho použití tolik. Když se mě na to takhle ptáš, tak já vlastně jako si úplně jednoduše ani nespomenu, jak vypadá přesně ten Open Sans. Jo. Možná to je přesně jako by ta věc, pokud chcete font, který nikoho neurazí, nemá žádnou jako zásadní příchuť a vlastně po tom fontu nechcete nic jiného než zobrazit ty znaky a neudělat to jako úplně špatně, neudělat to prostě jako nějakým amatérským fontem, tak ho prostě vyberete, jako nebude to ničím výrazný, zároveň se nějak jako nestrapníte, je to prostě jako helvetika designérů, jako já říkám helvetice lazy choice, tak možná Open Sans je lazy choice pro frontendisty, no, nebo pro jako by webové designéry třeba, lazy choice, prostě easy money, vyberu a nic neskazím, ale zároveň jako trvalo mi to asi 3 vteřiny. OK, tom medailonku, co jsem připravil, jako upravit Google font, tak co si pod tím představit, že upravíš Google font? No tak Google font samozřejmě přišel z revolucí ve webové typografii. My jsme tady měli webfonty už nějakou chvíli předtím, ale v podstatě ten pravý boom přichází ve chvíli, kdy fonty jsou zdarma. Že? A to zdarma znamená nejenom to, že vy to zdarma můžete využít tak, jak to je, jak to ten designer tam jako nahrál, tak vy můžete, protože to spadá pod licenci OFL a OFL umožňuje jakoukoliv modifikaci toho fontu nebo toho softwaru, řekněme vlastně, a tím pádem já vlastně, nebo kdokoliv, může si ty zdrojové soubory vzít, třeba od Open Sans najdu nějaký soubor glyphs, a do toho vlastně mohu jakýmkoliv způsobem zasáhnout, mohu ten font nakonec přejmenovat, takže to třeba přejmenuji pro nějakou firmu a mohu tam například, já nevím, přidat nějaké, dodělat diakritiku, můžu opravit diakritiku, protože spousta Google fontů má špatnou diakritiku, mohu tam přidat nějakou funkčnost, můžu třeba, jsem dělal pro jednoho klienta variable font, který se animoval, to bylo skvělý, to vám ukážu za chvilku, takže jde vlastně do toho zasáhnout jakýmkoliv způsobem a právně jakoby nemusíte se na nic z toho vázat, nesmíte to akorát pojmenovat stejně, jako to bylo pojmenováno a samozřejmě musíte zanechat autory tak, jak byly a tak dále. A samozřejmě to veřejně jako zveřejní, nebo takhle, nechat to veřejně dostupné, pokud ty zdroje zveřejní. Hele, je tady pochvala, že je to paráda, ale zároveň otázka, a jestli existuje nějaký free soft na tvorbu fontu? Existuje free soft na tvorbu fontu, jmenuje se FontForge, ovšem jako co se týče podpory jako exportu variabilních písem, tak ta tam asi není. Dokážu si teďka, mi vytanula v hlavě jedna jako varianta, teoreticky. Byste ve FontForge si mohli udělat takzvaný UFO. UFO je formát písma, vy robíte font, uděláte si ty mastery, vy exportujete UFO formát vlastně a ten následně pomocí FontMakeu vlastně zprocesujete a pomocí Design Spaceu zprocesujete do variable fontu. Takže ta varianta, jako vyrobit toto variable font free, tady je.
Ale je to, řekněme, jako krkolomná varianta. Ale je, třeba například Google požaduje to, aby bylo možné z vašich zdrojů vyrobit vždy písmo na jakékoliv platformě. To znamená, že jako ta varianta tady je. Jinak teda jenom abych doplnil, tak to podporují dva softwary, v téhle chvíli asi nejrozšířenější Glyphs a FontLab. Ty Glyphs stojí asi 300 euro, takže to není zas tak jako strašná darda. Jo, případně jaký bys Honzo doporučil placený, to si myslím právě zodpověděl. Tak, doporučil bych Glyphs, ten, jak se to jmenuje, FontLab, vyšla nová verze, je relativně drahý, asi 500 nebo 600 euro, funguje teda na Windows, takže to je výhoda toho, Glyphs fungují pouze pro Macem, pod Macem, ale pro mě jsou Glyphs mnohem intuitivnější a tak nějak mi to přijde jako ta nejlepší verze na to, jak začít. Pokud by někdo chtěl třeba si zkusit udělat písmo, tak už za 50 euro si můžete pořídit Glyphs Mini a zkusit si udělat aspoň jeden řez. To je, myslím, docela dobrá vstupní investice. Asi tak jako jeden v oběd někde nebo jeden večer v restauraci, že jo? A můžete si to zkusit, uvidíte, jestli vás to baví nebo ne a nemusíte rovnou jako střílet 600 z peněženky. Takže za mě tak. Pavel Kepka děkuje za super přednášku a zeptal bych se, jak je to s renderingem performance a variable fontu. Co se týče, to je zajímavá otázka, což značí, že o tom toho moc nevím. Nemám jakoby zprávy o tom, že by s tím byl nějaký jako zásadní problém. Že by to zabíralo nějak jako větší prostředky nebo nějakým způsobem jako... Byly samozřejmě na začátku nějaké problémy, jako, které se museli odladit, ale jako to, jestli použijete 10 řezů z toho písma nebo jeden řez z toho písma, nemá jako na to žádný vliv. Na tu... Ta animace samozřejmě jako taková... Nevím, nespomínám si, že bych s tím měl jakýkoliv problémy. Maximálně, že byste samozřejmě použili font, který je velký, jako co se týče velikosti, jako megabajtů, ale jinak o tom jakoby žádné zprávy nemám, že by s tím byl nějaký problém, co se týče performance. OK. Naopak by to tedy mělo ušetřit, jako trochu. OK. Snad. Tak jo, hele, tím jsme vyčerpali dotazy, co tady byly v chatu, takže já ti, Honzo, děkuju.